Maminka, jak je pěkná. Kubi, podívej se, jak maminka vypadá. Kubi. Kubi. Kubičku. Šikovnej Kubiček. Áno, Kubi. Kubičku. Kubi. 10.4.98 narodil se kluk a byl to asi osud. Půl metru do výšky, skoro 5 kilo. Divím se, že z něho něco ještě zbylo. Celý život šikana, posměchy a stres. Nikdo nemohl předpovědět, jak to bude dnes. Dneska je mu skoro 18 let. Těžký život za sebou a toho žene vpřed. Vyrůstal bez otce, neměl žádný vzor. S matkou žije sám a má s ní přesto spor. Za to se ti omlouvám, to neber jako for. Miluju tě nade vše, řídíš ten můj vor. Teďka zpět k němu, nechce žádnou změnu. Dělá co baví, toho žene kupředu. Teďka zpět k němu, nechce žádnou změnu. Dělá co baví, toho žene kupředu. 10.4.98 narodil se kluk a byl to asi osud. Svoje plány, cíle, od jak živa měl. Nikoho se neptal, na to jestli směl. 10.4.98 narodil se kluk a byl to asi osud. Svoje plány, cíle, od jak živa měl. Nikoho se neptal, na to jestli směl. Tohle jsem napsal před rokem, teďka je to jinak. Je mi 18 a je ze mě maniak. Do toho, co mě baví, do toho, co dělám, do toho, co mě živí, můžu to říct jinak. Nežiju minulostí, co se stalo, stalo se. Teď jsem tady já a bavím se. Rok 2016 mizí na obloze. Smete vše za sebou, už bylo na čase. Mám jenom základku, ale sám živím se. Bydlím ve ském bytě, mám na to peníze. Nemám sice lásku, ale ta najde se. A pokud ne, tak se dám na kněze. Je mi naprosto jedno, co přijde teď. Momentálně žiju, to je má odpověď. Je mi naprosto jedno, co přijde teď. Momentálně žiju a to je má odpověď. 10.4.98 narodil se kluk a byl to asi osud. Svoje plány, cíle, od jak živa měl. Nikoho se neptal, na to jestli směl. 10.4.98 narodil se kluk a byl to asi osud. Svoje plány, cíle, od jak živa měl. Nikoho se neptal, na to jestli směl. Nejsem žádný rapper, tohle je můj první track. Jestli chcete další, chci to od vás cítit zpět. Chci vidět tu podporu, kterou mi dáváte. Na YouTube jsem dlouho a vy to se mnou zvládáte. V pokoji mám silver button, visí přímo na zdi. Koukám právě do něj a říkám si díky. Díky vám, všechno tohle mám. Někdy je to hard, ale já se nezdávám. Tenhle track byl pro všechny ty kokoty, co se mi na škole smáli kvůli mé barvě pleti. Kvůli tomu, jaké mám příjmení, anebo kvůli tomu, že jsem byl prostě jiný. Chtěl bych vám poděkovat, protože díky vám mám momentálně hejty u prdele a je ze mě kluk, který si věří a jde si zatím. Díky a peace s váma lidi.